V kulturním domě ve Velkých Žernosekách proběhne tuto sobotu 30. dubna v pořadí už 10. Žernosecký košt. Vína pěstitelů z mikroregionu Porta Bohemica můžete obdivovat, ale také ochutnávat od 12:30 odpoledne. Až do 16. hodiny můžete navíc vystavený vzorků vybrat ten nejlepší a doufat, že právě on získá cenu veřejnosti. Chybět nebude ani občerstvení v podobě sýrů, uzenin a čerstvého pečiva a samozřejmostí je cymbálová muzika a nealkoholické nápoje. Pro děti bude připraven skákací hrad. Více informací najdete na www.velke-zernoseky.cz.